Pojďme se podívat na přehled atrakcí Matějské pouti 2019, tak to tu vypadá. Je to první den dneska, začáteční. Takhle vypadají lístky, opět stejné. Plus elektronické přibylí, pojďme se na to podívat. To tu vypadá ty prostě. Autodrom. Takže tady není nechcená. Širde kino, simulátor, 70 korun. Automaty. Váleme nekonečí z návštěvníci, konat závaly, kdo máte zájem, nastupujte na další jízdy, pojďte se vozit. Hele, buďte. Je za 50 korun, dětský koutek za 40. A kvadrom, děláme, a co se nejde? Ruské kolo za 80 korun. Aquadrom za 60 a dětský kolo tak za 40 korun. Pirátská loď. Za 60 korun. Dám prsi to. Dětská mánež, přehupovadla, houpačky. Automa na baterie, co tam ještě, za 50 korun. Dětská houpačka za 40, dětská mánež, to je tak. A malý dětský tiskáč, taky tak. Asi se zatím podívej na co chceš žít. Tady asi zvedu jako nic. No, zatím se mi nic neví. To se mi tam líbilo, je to ruské kolo velké. To je nějaká novinka z Německa nebo co. Skulzavka. Bude asi taky ze 40. Dětský svět. Koníčky. Dívám se tady na sedy. Jízda na koník 60 korun, jumping trampolínek 60, skluzavka 50 a ostatně taky 50, to jsem teďka vyjmenoval. Takže i dětská manež za 50 korun. Tady máme koně a ty jsou za 80 korun.
Aha, tam asi nedodomáš. Tam autodrom asi za 70-80 korun, tyto ceny jsou orientační pouze, dětské trampolíny a dětská manéž za 50-40 korun a supermal za 60 korun, booster za 100 korun. Breakdance by měl stát 80 korun, ceny opět orientačně řekneme. Hydraulika, draci za 50-60 korun. Dětské houpačky za 40-50. Autodrom 70-80 korun. Velký řidičkový kolotoč 50-60. Kamikace bude asi 70-80 korun. No to je skryté, takže asi taky 50-60 korun. Autíčkový kolotoč za 50 korun. Centrifuga za 60, elektrická za 50-60, plazivé hrnečky za 50 korun. Extreme za 80, Atlantis, dětský svět za 70, opačky za 50 korun. Skylar za 40 korun. Dětská autíčka za 40 korun, pirátka za 50 korun, dětská mánež 450, breakdance za 70 korun. Trampoliny za 60. Dětský kolotoč teda za 40 a souzavka za 50. Ruské kolo dětské za 40 korun. Kolese za 50 korun. Koupit štár. A dětský svět asi za 40 korun. Tam vidím 50 korun. Asi za 50 korun. Autodrom za 70 korun. Ruské kolo. Za 80 korun. Tady máme ty trhy farmářské a koně, které jsme zapomněli dodat. Budou stát tak 70-80 korun. Katapult za 200.
Chobotnice. Za 60 korun. Loch dneska. 50 korun. Lavice za 50-60 korun. Já nevím, že jsem tam viděl 50. Xtreme za 100. Dětský svět za 40 korun. Autodrom za 70. Horská dráha za 60. Tato cena mě dozajímá, kolik to stojí. Co se dá? 80 cm Aaron Duvor XXL. To mě taky zajímá. A cena toto atrakce je 120 korun. Booster bude stát kolem stovky. Virtuální svět. Sokoru. Superval za stovku. Agenda. Techno Power za 100 korun. Tanky. Tady máme nějakou novou. Hru. Bohus Villa, 80 korun. Tady se dá platit dokonce i kartou, ale cena tady není uvedená. A je to na trakce, kterou jsem nikdy neviděl, takže nemůžu hodnotit, ale tak počítám tak 50 korun. Ale nejsem si jistý, možná dražší, možná levnější. The Tower. Gold Mine Traver stojí 120 korun. Snowjet. Tady bude cena toho 80-100 korun. Simulátor Hugo 100 korun. Ghost Rider. Tady mě dost zajímá ta cena. Tady se rozhodne, jestli na to jdu dneska jednou nebo dvakrát. Aha, takže tady není. Napsané. Oni po první den stál 80, ale pak se vyškrabal na slovku, takže je možné, že bude stát kolem 80 korun. Tady Xtreme XXL bez exkluziv za 100 korun.
Dám. Lavice Avenger za 70 korun. Autodrom za 70 korun. Napukovačka kolem 50-60 korun. Pojďme se podívat do té strany uličky. Vysoké kolo za 50-60. Vysoké kolo, velký řidičkáč. Hej, tam to nebyla prostor. Dětka máneš za 50 korun, katapult za 200. Tak, tak. Cirkus za 60 korun. Dům na ruby. Dům z urnáma. Tak ty to máte, a to ty chceš. Dospělí 80, děti 60 korun. Dětské nafukovačky, tak 50-60 korun, i když asi 50 spíš. Hezky, na to jsem vždycky chtěl jít, ono to tu je, ne. Jej, já jsem se na to bál jít kdysi. Horská dráha. Platí se o autodromu. Horská dráha za 60, autodrom za 70 a best je 70 korun. Tady jsou dětské světy a dětský ten autíčka. Tak kolem 50-60 korun. Ale to je jako best. $70. Ale tam jsou ty vzduchové efekty a tak. Těžko říct, na co bych dneska šel. Jsou tu dost luxusní atrakce. Hlavně ta bestie mě potěšila, když se mnou na to chtěl jít v porubě a jak jsem na to nešel. Tak to je všechno z Matějské poutě, v tomto přehledu atrakci a jdeme si to pořádně užít.